Ve své úvodní řeči jsem řekla, že se oproti tomu, co jste vy v těch tabulkách a v návrhu usnesení dostali a v důvodové zprávě, jsou tyto tři změny. Ta změna první je výše rozpočtového opatření ze 74 367 na 560 742 000, a to proto, že prostředky, které jsou v rozpočtu na rok 2013, se převádějí. Vážně? Bez písemných materiálů, to myslíte vážně? Převádějí do... Ale vám nebuďte tak laskav, přestaňte tady pokřikovat, nechte paní kolegyně domluvit. Se převádějí do příštího roku proto, že smlouva bude podepsána ještě koncem roku a platba proběhne příští. Čili jedná se pouze o to, že se ty prostředky, které máme, nic netěžíme, převádějí tímto rozpočtovým opatřením do příštího roku a budou se platit na tom účelu, na které se dohodla a odsouhlasila rada i zastupitelstvo. To je vyčerpávající, vyčerpávající odpověď. No, tak teď pan Kos pokračuje. Ano, ano, samozřejmě. Prosím vás, paní Jirko, to, co se domníváte a to, co nám tady říkáte ústně, je sice jako možné, můžu to brát na vědomí, nicméně doba už je taková, že většinou neplatí ani to, co je černé na bílém, takže já samozřejmě k tomu, abych to mohl brát na vědomí, potřebuji mít ten materiál alespoň předhozený na stůl. To je věc první. A jestliže jste teď ve svém ústním projevu říkala, že to vlastně bude na základě smluv, které budou podepsány od teďka do konce roku, takže je to jakýsi potenciální výdaj, ale pak samozřejmě správný a regulérní postup je ten, že se tyhle ty záležitosti do tohoto rozpočtu buď nedají, nebo se rozpočet projedná až první, druhý týden v lednu, není žádný problém, až ty věci budou zcela jasné. Ale to, co je zásadní, je to, že přeci od nás nechcete, aby jsme hlasovali o nějakých 560 milionech, když máme v materiálech uvedený, jak vzniklo 1 074 000 a těch cirka 500 milionů běhá tady někde po jižním městě a absolutně nevíme proč. A teď jsme se naopak ještě dověděli, že vlastně je to možná, pokud se podepíší nějaké smlouvy a tak dále. Tak tohle, paní inženýrko, to je vrchol vaší nekompetentnosti, kterou tady předvádíte 3 roky. Já bych jenom chtěla poprosit, jestli by bylo možné promítnout tu tabulku s těma změnama, po případě potvrdit, že je to zapracováno k tomu návrhu, ano? Usnesení. A tam máte součástí to ano.